Tak, dobrý den dneska na kanále YouTube, na kanále Robert a Petr Šachy. Já jsem Petr Koutný a pojďte se podívat na minutovky se mnou. Na minutu to může být legrace, nebude to zrovna o krásných šachách, bude to hodně o času, o teorii, o taktice a možná o zábavě. Mám bílý, mám 2385 a pokusím se dostat na 2450. Snad se mi to podaří a tohleto by mohla být i výhra, protože toto je známá chyba, dáma E5 a visí tam nějaká věžka. Aha, nevisí, zrovna jsem si myslel, že to je chyba a soupeř se z toho nějak dostal. To mě docela překvapil, že se z toho soupeř dostal. No nevadí, napadne mi střelce, napadne mi věžku a hlavně, že soupeř natíkává 2445. No, dejme tomu, že... Dobře, já tady zrovna chci vzít tohoto. A velká rošáda byla docela napínavá. Třeba takto. Teď jsem trošku takticky soupeře přišpendlil ke zdi a má problémy vykrývat všechny hrozby, což je samozřejmě fajn. Toto tady vezmu. A teďka vezmu tady. Nebudu to chtít brát tak jednoduše a zahraju sem, aby tam nějaká ta vazba byla. Samozřejmě tady byla vazba a soupeř to asi nemyslím, že to soupeř hraje nějak zrovna krásně. Já to taky nehraju nejlíp. Tak, vyměníme, co nestratíme. No, co teďka? Nějaký šach, hlavně trošičku s časem si myslím, že to bude docela v pohodě. Třeba zahrajeme, třeba sem. Já rozjím věžka na D8. No to jsem říkal, že to hrozím. Tak a tady je šach a beru tuto figurku. Aha, tak to neberu. Já jsem myslel, že to beru rychleji, ale neberu. 11 vteřin, soupeř mě bude trošičku zazovat, co se mu asi podaří. Mu blahopřeju a já mu tady nějaký pika vezmu. Nebudu se s ním ani párat. Hlavně trošičku na čas. Tak vezmu a utíkám tímto pěšcem. Tak, neutíkám, asi to budu rád remizovat, no první partie, aspoň se neprohrál. No, nic moc, žádný zážitek to nebyl, kdo viděl dobrou hru, ať se přihlásí, já jsem teda neviděl, ale pojďme, 2550, nějaké FMko, to bychom mohli dát. Zajímavou hrou, co si pro nás soupeř připravil, drak. Drak může být, protože zahrajeme hlavní variantu s tahem střelec na C4, dáma na D2 a velká rošáda. Takže může vzít, zahrát běž B1 a ještě může, já vezme tohleto. A toto taková nepříjemná varianta, myslím, jezdcem na D5, vezmu to tady pěšcem. Soupeř zahraje A5, A4 nebo B4, dám je pěšce, tady ho si vezmu. A potom budu muset malinko bránit toho krále. Toho pěšce jsem si teda vzal, to je všecko v teorii. A musím bránit pozici toho krále. Dost často se dá tím takto utíkat pryč do bezpečí a když se mi to podaří, mám pěšce. Když se mi to nepodaří, tak to prohraju. Samozřejmě nebezpečný je to ze všech stran. Fouká na mě, ale kdyby dofoukalo, tak je dobře. Dobře. Ještě nechci, aby mě foukalo moc. Tak si to pika vezme tady, no, tak může. Já se chci vrátit, aby byl v bezpečí a zase, abych časem moc nepromrzl. Takže soupeř přemýšlí, střela C2, dáma C2, běžkou sem, no, dejme tomu nějaká rovinka. Rovinka, ale minus 8 vteřin minutovce je docela hodně a jestli nespadlo, tak spadne za chviličku, protože tady docela pohoda, no, já utíkám. Dokud to jde, tak utíkám, ale soupeř tady trošičku zamrzl a já ještě utíkám. Prostě vem si toho pěšce, mě to tady šumáček, tabáček. No, hlavně abych nedostal nějaký mat tady. Výměna může být a jedeme dopředu. Aha, jedeme dopředu tímto pěšcem. Oho, takto. 5 vteřin, mám trošičku časový náskok, i pozice není špatná, protože tento pěšec je špatný a pojďme pod něho, 2 vteřiny, tak pojďme, mám trošku možná vzdálenějšího pěšce, soupeř neudrží tahy,
Já ji udržím. A ani čas nevydržel. 2550 řeklo nashledanou a nechalo nám krásných 9 bodů. No, dal jsem si cíl 2450, zatím se tak potím pod 2400. Není to lehký, ale pojďme. 2433 je mým dalším soupeřem. Pircová obrana. No, toto není zrovna pircová obrana. Zahrajeme si takovou nějakou půl pircovu a půl takovou moji dračí. Mám rád, když soupeř hraje draka, vrátíme se z dobezpečí, vyměníme domovníka, dáme tady koně a toto vypadá, že bych mohl dát i šach. A najednou se to soupeři asi nepovedlo. Tak toto si asi vychutnáme a půjdeme dopředu a asi nekompromisně. Třeba tady. Jenom by to chtělo, jako soupeř by chtěl, samozřejmě se snaží, tady mám sr3, dalšího pěšce, soupeř se může snažit, dalšího pěšce třeba tady. Toto asi vezmu, nemám problém to tady vzít. Okinko, kdyby byl mat, soupeř zahrál trošičku rychle, takže snaží se mě zhodit. Ale jak jim může soupeř zhazovat? To je docela chytrý mě zhazovat. Vyměním jednu věžku, třeba takto. 17 vteřin, jo, mě jde čas, tak já tu věžku vezmu. Jsem říkal, že ho vezmu. Mě nevěřil, že to vezmu. Tak 12 vteřin, samozřejmě šachem, to asi půjde. A soupeř si myslel, že to stihne, ale byl to jenom on, kdo si myslel, že to stihne, protože to nestihl. Tak, mám 2400, docela dobrý začátek a pojďme se podívat na další zákusek. Další zákusek je 2423, no dobře, na minutu to bychom mohli rád nějakého Scheveningena, nestalo se. Toto zájení já strašně, ale strašně nemám rád, protože vůbec nevím, co na něho hrát. Dám tady jezdce, tady se hraje něco takového to a pak jsem to všechno zapomněl, co se tady hraje. Myslím, že se to bere takto, ten kůň jde takto, vezmu to ještě snad. Toto všechno bylo někde v teorii, se říkalo, že by to tak mohlo být. Vezmu a toto je těžký, ale... Dobře, napadnu. Asi jo, dáme dohod jednu figurku. Napadneme další figurku. Aha, dostal jsem šach a prohrál jsem. Tak toto bylo na mě těžký. Já jsem tu variantu vůbec neznal a radši jsem to vzdal. Ale tak možná soupeře překvapíme v další variantě. Pojďme, můžeme si zahrát i takový karokán. Já s ním nemám žádný problém, protože o něm nevím vůbec nic. Střed na D3, F5. Opět tam trošku šťouchneme, ať má soupeř taky radost. Proč bychom nedělali soupeři radost? Že jo, samozřejmě rošádou. Tohoto tady vezmeme, ať tam nezlobím. Kdo zlobí, ten je hodný, kdo zlobí, ten je zlý. Jasně, tak něco tady vezmeme. Samozřejmě tohoto píka asi taky vezmeme. Sloupeček je náš. Okýnko si můžeme udělat vždycky. A zrovna jsem si okýnko neudělal. Tak asi mi jednu věžku vyměníš. Dobrá, tak dáme C4. A jsem tady asi trošku ten slabší, nejsem tady ten lepší, ale tuším, že tady tahám za kratší konec této partii. A nejsem to já, kdyby tady tahala za ten lepší konec. Vzít na B5 samozřejmě. To kdyby se mi podařilo, tak by to bylo dobrý, to vezmu. No a soupeř to chce hrát stejně jako já, to je zajímavý, tak to tady vezmu. Zahraju koněm sem a dám koně sem. Není dáma, není mat, to si myslím, že je docela super, protože to vezmu takto. Vysíš tady, tam vysím já, tak tady vysíš ty. Trošičku mám problémy s koordinací, z koordinace tady je trošičku slabší, je to pravda, koordinace je trošičku slabší, čas je taky dobrý, není to dobrý s časem, ale tak teďka musím zabrat, vezmu, půjdu sem, něco, nějaký šach tady můžu dát, tak půjdu sem, pojďme dát, sem, vezmu, šachem, vezmu a pojďme to vyhrát, šach,
sem a budu stahat tam a zpátky a ať to nějak dopadne a prohraju. Ajajajajaj, toto bylo nepříjemné, 2 porážky, doufám, že jste si z toho nic moc pěkného nevzali, protože tady nebylo co. Jiný soupeř, jiná partie, jiný den, pojďme, teďka bych potřeboval se někam podívat, teda podívat se na lepší šachy a podívat se na nějakou pěknou partii, protože zatím se mi to nepodařilo. Co tady hrajeme, B6? Můžu vzít a samozřejmě tady mě vůbec netrápí nějaké dámské křídlo, protože dámské křídlo to už jsem dávno zahodil a pojďme na královské křídlo, tam se budou dít jiné čáry máry. Můžu vzít na F3, kdybych chtěl vzít na F3, tak vezmu na F3, můžu vzít na G2, že? A tady něco budeme obětovat, jak jsem říkal, kdo obětuje, tak ten hoduje. A kdo hoduje, tak ten bude za chvilinku matovat. A teďka to tady sviští. Já si myslím, že to docela sviští. Tady nějaké vazbičky, ty já mám rád. A tak ten šach tady dám, že jo. A proč jsem to udělal? Protože tam mám třeba věžku tady. Tak všecko se tak otevírá. A soupeř musí taktiku docela dobře počítat, protože když ho nespočítá, tak bude mít problémy. OK, jeden šach si dovolíš mi dát? Ach jo, trošku jsem tě otevřel, trošku jsem tu konzervu otevřel. A to je dobře. Když člověk otevře, tak to aspoň nezavře. A dámy se možná nemusel měnit, ale zase tento šach je nepříjemný. Hraju docela krutě nepříjemně. Šach jsem dostal já taky nepříjemný. No dobře, ale tento šach ti dám taky. Věž F2 ti dám taky. Ohoho, kamaráde, kam s tou lodí? Nemyslíš, že půjdeš do poschodí? A tady mám dámu. Dámu si tady postavím, že jo? Kamaráde, kam s tou lodí? Nemyslíš, že jdeš do poschodí, šach dám tady samozřejmě, a to nebyl šach, to tady vezmu, pozor na ten šach, na ten čas, nějaký ten čas musím dát, tak toto vyhraju, wow, byla to taková dřevařina, já vím, že to byla dřevařina, ale na druhé straně cíl je jasný, 2450, anebo velmistrovský 2500. To se mi asi nepodaří, pojďme na dalšího, 2547, nějaký kámo se mnou hraje, má se mnou lepší skóre, než mám já s ním, takže to asi nejsem favoritem tohoto utkání, pozor, vezmeme, dáme E5, tady bychom mohli hrát střes E3, střes na D4, střes na C4 a malá rošára, ten pěšec je tady takový nezajímavý, vezmu to tady tím pádem, dám nějaký šach, což je fajn, a vezmu tohoto pindoura, dáma jako dáma, že jo, vezmu tohoto pindoura a já si myslím, jako bílý si můžu hodně dobře pochrochtat v tomto zahájení, protože to se myslím, že se mi aj povedlo. Na E7 to trošku hoří, soupeř tady jako má to koně trošičku hůř postavenýho a najednou fouká mu na krále. A 2500 musí uznat, že takto to asi nejde hrát. Dlouho to nemůže vydržet. Ten kůň tady takový řechtá, který vůbec neřechtá. Už se teda moc neřechtá. Tady už visí nějaký šach, tady visí kůň. No já nevím, kámo, jestli toto ještě chceš hrát, protože ta vazba tady je šílená. No toto nedám. Co teď? Teďka se na to musím podívat a třeba zahrát jezdcem sem. Možná to vezmu tady a pak to vezmu tady. A soupeř bude pozor. Dá jsem dostal šach? No tak to asi těžko, takový šach. Takový šach jsem teda nemohl dostat. Možná vezmu tady už. Já? Tak ne, možná, ale určitě. A soupeř teda uznal, že si zasloužím 2400. To je dobře, protože máme tady skandinávskou obranu. Pojďme trošičku šejdit. Ajajajajaj, teďka jsme šejdili zase až nějak moc, ale ten střelec bude stát dobře na D5. Soupeř má trošičku se mnou problémy, protože já si nejsem jeho takový ten oblíbený soupeř. No, stojím, jakž tak si říkám, blbě, ale dobře. Budem brát tady? To je divný, to musím si tady asi, že? Velká malá rošára, každá rošára je špatná tady. Ajajajajaj.
Ach jo, centralizuj a nezoufej. Aspoň napadneme tady dámu. A se nám teda vůbec nepodařilo. Napadneme tohoto střelce a se nám taky nepodařilo. Velká rošáda už je asi harakiri, že jo, ale tak vem si to a já budu bránit zuby nechty pozici, která asi nejde bránit. No tak pojďme, dáma E5. Třeba bych něco vzal jednou. No, to třeba nevzal. A možná jsem blafoval, třeba bych vzal tohoto pěšce. A teďka bych ho asi vzal, já jsem možná mohl, no, předtím vzít. Trošičku tady na mě foukáš, chlape. Fouká mě na krále, toto všecko vyměním, to mě nemůže vadit, protože já vezmu tohoto pika. Najednou jsem zpátky ve hře, já si myslím, že G5 je blbost, ale dobře to vypadá. Už to je menší blbost, takže pojďme na krále, H4 musí přijít. Vezmu tady samozřejmě, zahraju, napadnu věžku, to nemusí vždycky vidět, vezmu tohoto pěšce, vrátím se asi jednou, příště se vrátím, soupeř možná bude obětovat, já musím nějakou aktivnější dámu najít, nějaký šach dostanu, to je dobrý, půjdu sem samozřejmě, sem a pozor, dostanu pár šachů, to je jasný, ještě jednou, dostanu tady tyto vidličky, dám tento šach, musím vydržet, nespadnout na čas a hlavně vyhrát na čas. Jo, soupeř mě bude milovat, já ho taky miluju za dalších 8 bodů. Tuším, že za takovou výhru se mnou nebude chtít hrát, ale to jsou minutovky, prostě tam se neodpouští, každá vteřina je vzácná. A vteřina je skoro pěšec, to znamená, že když máte nahoru 5 vteřin, tak máte třeba nahoru 5 pěšců. No další partie, další skandinávská, je to takové moc dobré zahájení do bleskovek, trošku horší možná do vážných partií. Ten kůň tady nestojí nějak moc skvěle, ale dobře, můžeme si říct, že hrajeme zatím rychle a ne moc dobře, všecko se tak srovnává jako rychlá hra, špatná hra. A všecké pohodě, tady trošičku útočí soupeř na mého pěšce, na druhé straně, jako dobře, není to žádné, vem si toho střelce, střelci jsou důležití, samozřejmě C5 a už i já jdu hrát šachy E5 a budeme to blokovat nějakým takovýmto tahem, doufám, že můžu blokovat, F5 ti dám taky, to víš, že kámo, a najednou tento kůň, blokující kůň je dobrý kůň, on to vypadá, že není, ale jo, on mě ho chce vyměnit. Se mu asi podaří, že jo, tak tam dám střelce, tak dobrá, tak je to blokující střelec, není to blokující kůň, je to blokující střelec, pochráním si tohoto pěšce, vypadá to, že jsem trošičku v defenzivě, a to teda jsem, ale tak co, dám mu jednu figurku, to se může někdy hodit, třeba po dáma E5, černé pole hoří kamarádovi, a co to on to vzal, a už hoří hodně černých polích, a bude muset dobře krýt. A hlavně neměl by je špatně krýt. Já jsem nedal šach, aha. A já si myslel, že jsem dal šach a já jsem ho nedal. Těžká pozice, trošičku nervózní z mé strany, ale zase útočím. To znamená, že proč bych neútočil, že jo? Něco tady hoříš, to je dobře nebo špatně a časem hoříš víc než já. To znamená, že toto asi vyhraju na čas, to je v pořádku a tam a zpátky, dvakrát táhneme tam a zpátky, dostaneme mat? Nedostaneme mat, no to stihne všechno vybrat, to je zvíře, on to stihne. Ne, já jsem myslel, že jsem ho zhodil a zhodil jsem sám sebe. Ale na druhé straně jsem udržel 2412. Ten smutný příběh, jak se dokřápat do ELA 2450, pokračuje a pokračuje bílýma. Mám soupeře 2457. Pojďme, budeme obětovat nějaké figurky, když už se nám daří. Tak proč ne Halloween Gambit? Samozřejmě toto je zoufalý pokus hráče, který mě dává celé centrum a bude couvat až do garáže. Tak pojďme, dáma na G4, jak pohráníš toto políčko? Jo, to ti přeju hodně štěstí. Jo, mě taky samozřejmě, ta vazba byla nepříjemná. Střelce budeme držet ve výměnách. Jako rošáda je fajn, že jo? Rošáda je fajn, dáma H3 vypadá jako, že byš to koně napadlo. Má, já ho napadnu, že jo?
Na ti koni tam zrovna nestojí nějak moc skvěle a pojďme dát F5, F6 a mat. Tady hrozí F6, to jde asi vidět, soupeř to taky viděl, což je dobrý. No, pojďme dát E6, když to otevřeme, tak soupeř dostane čoču. Proč? Soupeř si zaslouží čoču, protože on to zavře. No, protože já to zase hraju jak čáry fuk, tak potřebuji to někde otevřít, ne? Prostě potřebujem to někde vzít, abychom dali mata. A H4, a jsem zrovna nemusel, tak to otevírat. 18 vteřin, to není pěkný příběh pro mě. Že jsem šel blbě to měškou a už jsem prohrál. Vyjde 3. Teďka ten příběh byl teda špatný. Já jsem myslel, že mám víc času a méně odvahy. A měl jsem nakonec víc odvahy a méně času, ale tak dobré. Opatrně, tady to je zní... Ach jo, toto zní nebezpečně, nemám rád tyto pozice. A tak můžu je mít hrát taky. Normálně se H6, zbavím tě domovníka, zbavím tě všech nadějí a půjdeme matit. I G4 bude matit. Můžem? H4? A nevím, jestli můžem takto zrovna matit. To bylo odvážný. Zase mám víc odvahy než času. Něco asi bych mohl hrozit, jo? Třeba tento šach. No, vezmu tady. Když nic, tak jsem aspoň zahrál napínavé šachy. Ach jo, co hrozíš, kámo? Já vůbec nevím, co hrozíš. Já vezmu tady. Já už to vím. On mě tam chtěl vzít věžku. A tak tady si taky vezmu věžku, že jo? Nevezmu? Vezmu si věžku, nevezmu si věžku, to je napínavý, já si tu věžku snad ani nevezmu. No jo, no, a tak budeme někde šachovat, jo. No, tak pojďme, jestli to tak ušachuješ nebo ne, kámo. To je napínavý. Ale tady to hodně smrdí matem. Jako takovým to. To tady to hodně jako fouká na kamaráda. A znova. Jsem prohrál na čas. Ale zrovna odvahy jsem měl taky dost, ne? Safra, 3 body. Takové náročné šachy já tady zkouším a není to zrovna to, co bych chtěl. Jak hrajeme dlouho? Hrajeme dlouho 22 minut? No tak ještě si dáme nějakou partii. Pojďme trošičku vyhrát. Už nevím, jak chutná výhra. Tak to chutná výhra. Ne, jakože všecko vyměníme. To je zajímavý tah. Tak já chutnám, jak se chutná hra bez pěšce. Pěšec méně. No dobře. Potřebuju aspoň hrát rychle. Když mám pěšce méně, tak mám teďka 3 vteřiny méně. To vezmu. Dobře, šach jsem dostal. Kůň někam může odskákat, jo, tak pojďme sem. Asi jsem u koně přišel. Fajn, tak toto byla docela rychlá porážka. Daří se mi? Nedaří. Spadl jsem po 2400. Sen 2450 je zase o 50 bodů dál. Pojďme, potřebuju dát tak 3-4 po sobě. Takže to je první pán na holení. Už nebudem brát, ne, my to budem brát teďka. Samozřejmě pěšec víc je dobrý. A co to bude špatně bránit na tom E3? No, tak toto je asi chuťovka, jak já jsem to zahrál krásně. Malá rošáda, a tak dejme tomu, že... Dejme tomu, že asi si nechci zarošovat. Já bych chtěl si zarošovat. No tak, dobře. Nepovolím ani centimetr tohoto území. A samozřejmě G5 je další myšlenka.
IM-ko je proti mě nachystaný, no tak to jsem nevěděl. To, kdybych věděl, že na mě hraje IM-ko, tak bych hrál něco solidnějšího, ale oni většinou ty IM-ka na to hodně dlouho koukají a pak to prokoukají s časem. Oni pořád hledají ty nejlepší tahy z toho. Já už jsem dávno, dávno vylečený, radši dám pěšce a budu se tvářit, že je to je dobrý. Ono to není dobrý, že ne? O, ale tak. Jo, šach, no jo, no. Pozor, soupeř nemůže rošovat, jasná. A asi mě bude dávat věčný šach, ale tady dostane takovou čočku, že se z toho nespamatuje. No a teďka už tam trošičku hoříš. Jasně, půjdeš zpátky na F8, já půjdu věž H1. Nepůjde zpátky, to je kouzelník. Jo, on půjde takto, no, ale tak já mám sloupec. Sloupec a hlavně mám věžku míň. Já jsem tě říct, mám 13 vteřin, ale já nemám ani 13 vteřin, protože já tam vlastně už nic nemám. Jenom 5 vteřin navíc, tak jo, budu to muset bránit, dostanu nějaký Matilda, musím hrát na mě rychle, dostanu mat. Já jsem dostal mat v takové časové pozici, kde jsem si říkal, že můžu si dělat, co chci, tak jsem si začal dělat, co chtěl jsem a spadl jsem po 2000 hluboko dolů do bahna 2300 něco. Teďka ale mu nedovolím ani si odfrknout a začnu hrát konečně dneska dobré šachy, ale jaký odstřelce tě tam prostě čvachnu. Ani kdybych nechtěl, tak ta vazba tam bude tě malinko bolet, kámo, IM, ne IM, tady tě šlahnu, prostě šlahnu tě tady. A dobře, to tady nemůže vzít, pak bych vzal tady věžku. Já, on to viděl, to je zajímavý, to asi jako bychom čekali, že jo, tak hele, všecko vyměníme. Co vyměníme, to nestratíme, jo, tam mě myslí dáma. Wow, to bylo chytrý. Co mám dělat? On to může tady potom dobrat třikrát. Teďka jsem se zarazil, protože ta vazba je zase moje. No dobře. Těžké chvilky v této partii. B4. Wow, a tak to piká vezmu, že jo? A teď ta vazba tam bude taky. Tak nakonec mám trošku horší pozici, ale mám za to nějaké pěšce. Mohl bych kompenzovat postavení pěšců, jako ohodnotit to, jako že ta pozice pěšců je fajn. Ježišmar, tak jsem dal vlastně jako pindoura, to jsem zrovna nechtěl. Tak zahrajeme sem. 11 vteřin, teďka už mě nenachytáš. A budu hrát jenom já dobré šachy. No, to se mi zrovna nepodařilo na první pokus. Na druhý pokus 6 vteřin. Ježiš, já to hraju dobře, ale mám dva spojené pěšce, mám krále, nemám už ani krále. Pojďme to všecko, neber mi všechny pěšce. On mě dá mat. On mě nedá mat. On mě vezme všechny pěšce. Budu plakat, protože prohrávám už zase další bodíky. Já to jsem zrovna nechtěl toto prohrávat. Takové bodíky. Hrál jsem to rychle, hrál jsem to špatně, jako moje typická hra. Takže začnu hrát ještě rychleji. Takže vezmu tady toho střelce na D6. A to se mi zrovna nepodařilo teďka, že jo? Něco tady vezmu. Vůbec té pozici nerozumím, ale tvářím se, že bych to takto nějak aj mohl hrát. Že to tak stojí nějak dobře. Hele, rošáda ještě nic neprohrála. No, skoro nikdy. Hrozí G5? Ne, H4. Hlavně hrozí to, že mám malinko víc času. Zlepšíme si tohoto střelce. Ten tady vypadá dobře na tom G6. Kámo, víš, že mám tě rád, ale tak moc ne. Jo, tak to tady vezmu radši. Tak zahrajeme sem, třeba by si tady pěšec, tady by si střelec. Jo, on to vezme. Tak já to vezmu taky. Teďka jsem trošičku promrhal moji největší výhodu, časovou výhodu. Kámo.
Tak jdeme dopředu. Bráníme tohoto pěšce takto. A bráníme ho samozřejmě. A tak jdeme ještě dopředu. Ne, my jdeme sem. Centralizujeme a přišli jsme o veškerý čas. No to je super. My jsme přišli o veškerý čas. Jajajaj, teta. My jdeme dopředu. Šach, tak jdeme sem. Samozřejmě stane se něco, co nevidím. Stane se něco, že tam je 10 vteřin. Vysí kůň, vysí věžka. Teďka H5. Tak dobře, to jsme se vrátili. Tam jsme byli hlavně rychle. Ježiš, něco jsem tady vrazil tomu soupeři zadarmo. Jsem to i neviděl. Dobře. Jasně. Zase jsem mat? Ne, zase. Já jsem zase dostal mat? Ach, tak. Zase si řekneme, že to je IM-ko. Na druhé straně je to jenom IM-ko, že jo. To dneska je skoro každý. Tak jo, vazba. Teď tě z toho nepustím, kámo. H3. Je to mat? Není to mat, ale dobře se to snáší, že jo. No tak jako šach tam vždycky hrozí a tam nějaký tam mat tam může hrozit. Jasně, ale tak my půjdeme sem a tady je mat. A trošku taktiky na ty IM-kové hráče. Garde, no tady je šach. To nemůžeš dát takto, že ne? Můžu to dát tady šachem? A co mám teďka dělat? Dáma H2, asi ne, tak vezmu si figuru, že? Figura je figura. Dobře, takže teďka jsem ho zaútočil, proutočil takovým způsobem, že co ho ani nenapadlo, že bude někdo takto na něho útočit. Pojďme ještě vyšce 8, můžeme tady čvachnout, že? Jednou, dneska když můžu brát, tak já bych prostě bral. Ještě můžu sem, když budu chtít. Já tak to zrovna nechcu, tak se vrátím, dobře, přesvědčil jsi mě o opaku mé chyby, asi vezmu tohoto střelce. Teďka hlavně je důležitý se tvářit, že ten čas tam má nějaký význam. Jo, má? Má. Pak, fuj, napínavý to je zase, abych to nepokazil jako vždycky. Co se tady stane? Já nevím. Zahraju sem. 8 vteřin. Teď to bude napínavý jako nic. Pojďme utíkat. Trošičku do toho mat. Zase jsem dostal mat. Soupeř to teďka nezvládlo s časem. Já mu dám to teďka, ale samozřejmě chci mi vzít ještě toho jednoho pěšce. To bude těžký. Vyhrál jsem. No, zasloužená partie, že samozřejmě, jak se to vezme, ale aspoň máme radost. Střelec na G5. A to je dobrá finta. Tady bych měl vyhrát. Teoreticky toto je vyhraný za bílýho. Pojďte se podívat. Vyhrávám tahem H3, vyhrávám tahem i jezdec F3, ale H3 je vyhrá už. Jo. Takto. A beru na C7. Nejde to kryt, beru i na E7 a mám asi věžku víc. Mám věžku víc. Docela lehká výhra s IM-kou, s IM-kem, který neznal takovou variantu. Čas je se vzdát, kámo. Vezmu dalšího. Trošičku... Vezmu tohoto, a co jsem asi mohl hrát líp. Jsem asi určitě mohl hrát líp a nemachrovat. Jasné. Tady to asi dopadne tak, jak to musí dopadnout. A tak ti ho dám. Toto mě tak netrápí, že si vezmeš jednoho mýho pěšce, no tak si ho vem. No tak toto asi už mě trápí víc. Zase 17 vteřin, zase jsem to zahrál fantasticky, jako bambino. Pozor, mám tady samozřejmě takový tah, který si neviděl. Ani si nemohl takový tah vidět, jo. No dobrá, no tak na konci tě zase zhodím, no. Jako malé děcko, jako malé dítě tě zhodím.
Samozřejmě, ještě takto. A pojďme dopředu. A je něco tě tam visí, kámo. Koncovka tě tady visí. Ty chceš hrát celou koncovku? No tak 4 vteřiny. To je dobrý tah. 3 vteřiny, to se bude hrát špatně. Další spravedlivá, ale co dneska je spravedlivýho a co dneska je férovýho? No nic, no, super má ze mě velkou radost, já mám radost z jeho bodů, no, je to samozřejmě rychlý, ale tak, není to bez chyb, že jo? Jo, pozor, super hraje ještě rychleji, než jsem si myslel. Je trošku nervózní, protože má po sobě 3 nuly a já teda mu děkuju za jeho body. Boj, je to tvrdý, jak hrajeme dlouho, ještě přidáme nějakou 35 minut. No, chtěl jsem 2450, nechtěl jsem 2350, dáme poslední, pojďme nějakého pána oholíme a poděkujeme mu za jeho body. No, nechtějí mi dávat body, nebo chtějí? Chtějí samozřejmě. Vezmu. Hrozím jezdec na C3. A tak to šlo vidět, že takové malé finty. Dneska už umí každý. Dámu nebere. No, tak to já vezmu, samozřejmě. F6. Střelec. Všecko vyměníme, pozice malinko rovná a není to vůbec špatná pozice. E5 je šance na výhodu a tak já hraju na výhodu. Uvidíme. Mám poličko, mám figurky na jeho území. Pojďme to zkusit ještě hrát. Samozřejmě dopředu. Asi vlasy. 35 vteřin. Jasně, trošičku budeme centralizovat toho koníka. Tady asi vezmeme. Jo tak. Tak to jsme neviděli. Půjdeme F5. Jo, samozřejmě půjdeme šachem. A i my budeme zlobit třeba vyhranou koncovkou. To bylo nečekaný pro něho, docela smutný, ještě takovýto tah. A najednou musíš zjistit, že máš 2400 a nemáš 2400. Prostě zjišťuješ, že jsi prohrál s takovým hráčem, jako jsem já, ale možná z těchto výher, které jsem dneska hrál, byla tahleta taková jasná. Jasná princezna, 2413 a pojďme se podívat, koho dalšího oškubu. Já jsem chtěl končit, ale začínám hráče docela dobře obírat. Dáme si Čigorinovou obranu a pojďme tu moji oblíbenou. F6, co to je? To je samozřejmě hloupost, ale tak. Co dneska není hloupost, jo? Hlavně v minutovkách se dá hrát cokoliv, když vás to baví a když vám to přináší radost. To můžeme jezdcem a jsem asi nemusel. Bude trošičku bolet, ale tak dobrá. Jo. Tady mám asi nějakého pindoura ztracenýho. Vezmu tohoto jezdce. Trošičku se rozsvítí. Uvidíme, jestli se rozsvítí nebo se zatmí. Ale tak napadl jsem dva pěšce. Říkal jsem dva, ne jednoho. Dáma tam nestojí zrovna jako princezna, a tak pojďme se s ní vracet. Třeba tady visí pěšec po nějaké rošádě. To jsem mu neříkal, to jsem mu zapomněl říct, že tam visí pěšec. Jedu na něho zprava zleva. Ano, a já bych taky nemusel prohrát rychle. Tak dáme třeba tady dámu. Možná bych chtěl dámu měniti, ale nechce dámu měniti. Samozřejmě, že nechce. Mat na H7 jsem viděl a hrozby tam jsou sice, zatím mi dokážu asi vyžát, je nepříjemný tah, no dobrá. Dáme tady jezdce, necháme si vzít pěšce, jednoho a dalšího. Vezmu tohoto a samozřejmě, jo tak, zahraju tady. To bude těžký toto. Jo tak.
Ještě tak dobře, no. A toto bylo hustý od něho. Takto? Mhm. Asi na čas to nedám, ale mohlo bych dát tady šach, jo? Teď to bude trošku rychlejší. A já jsem to ještě vyhrál. Poslední šach z pomsty. A z pomsty 6 bodíků, no, že bych dal těch 2450, kdy se mi tak daří, už je to jenom 31 bodů. Teoreticky, prakticky, je to bílé kameny, se vždycky hodí, napadne dámu, proč ne, to se může hodit. Mám s tímto hráčem hodně aktivní skóre, všechny partie jsem prohrál, to znamená, že jsem asi úspěšný s ním hodně. Já chtěl jsem být víc než málo úspěšný. Vezmu tady, šach na B5 je nepříjemný, vyměním tohoto střelce. To byl stejně potvora, hrozí F5. A malinko už si ten hráč musí dávat na mě pozor. Nebo já si dám na něho pozor, no nedám. A F5, radši uhnu králem. Nevím, co se všecko tady může stát. Já si myslím, že ta pozice není jako špatná, líbí se mi, jak těma pěšci postupují stále vpřed a mám tam už docela daleko jednoho pěšce. A samozřejmě to tady můžu aj čvachat. A třeba takto můžu hrát, no tak to budu hrát, jo, na kamaráda, vezmu tohoto pěšce a možná tady bych si řekl, že jako teoreticky si myslím, že tu pozici tady můžu vyhrát. Já nevidím jediný důvod, proč bych ho neměl vyhrát, jo? Bla. Dva spojení pěšci, to je jasná výhra. No, takto. Jednu dámu si postavím. Tak dáme šach, vezme tady. 13 vteřin, toto bych asi mohl dát. Tuším další výhru, která moje první s tímto hráčem. No, enik to které. Dalších 5 bodů pro mě, to bylo docela jednoznačný. Jak se člověk dostane do té správné teploty, tak ty body chodí jakž tak samo. 2450, taky hráč, který mě tady docela hodně často poráží. To je teda nepříjemný, můžu to tady vzít, všecko vysekáme samozřejmě. Jajaj, on to vzal do koncovky. Kdo to čekal? To já jsem nečekal, takovou koncovku. Už tuším, že proč s těmato hráčema tak často prohrávám. Protože to hrajou rychle. Hrajou to rychle ti kluci. Ti kluci mourovatí. A tak jo, no. Tak já mám taky jezdce. Pojďme dát nějakou koncovku. No, já jsem říkal, pojďme dát koncovku, samozřejmě. A tak já jsem si chtěl dát tu koncovku třeba na D3. Může být, že ho můžu dát koněm sem. Když mě to zaujme. A mě to jako zaujme, tato koncovka. Samozřejmě docela dobře mě zaujme ta koncovka. Hopla, tady stejně ten pěšec je hodně nebezpečný. Třeba můžu takto. A ten pěšec už je jako daleko. No, zase můj čas je taky daleko. A jako, když se nehnu, tak on se taky nehne. Prohrát bych to asi neměl jak. No, jednoho nevezmeš. Nevezmeš ani jednoho pěšce, kámo. A budu hrát tam a zpátky. A ty taky. Asi remíza je zasloužená. Protože já budu hrát jako rychle tam a zpátky. Jo, a tak to chci vyhrát už, ale. Tuto koncovku chci vyhrát, kámo. To jsem ti neříkal, že tuto koncovku chci vyhrát. No vezmu. Vezmu. A jeden na dámu, samozřejmě rychle. No, tak takové tahy vidím. Vezmu tohoto. Zapsáhnu tohoto pěšce, samozřejmě, aby to nebyla remíza. Aha, to bude ještě remíza. Já jsem to zaremizoval. Ach jo, mistr světa amuleta dokáže zaremizovat každou pozici. Já v tomto jsem byl vždycky nepřekonatelný. No, ale bod do plusu. Dáme si ještě něco, abych vás nenudil. Tak pojďme. Uvidíme. Midha v. Tak dvojte V. Dostane právě ze mě strach. On se snaží o 2500, já se snažím o 2481. Ne, o to se nesnažím. O to se snaží on. Prostě
dostá strach, já tomu chápu, já bych měl ze sebe taky strach, ať ho zabanujou. 2425 a 2925, až tam můžu hrát, to znamená přede mnou je moře a moře a mraky dalších lepších hráčů. Možná už to zakončíme a aspoň nebudeme poslední končit porážkou, i když 2532, no okidoki. Samozřejmě známá finta, že můžu vzít, a toto jsme už dneska viděli několikrát, jsem to zahrál špatně. Takže rošáda, samozřejmě půjdu dopředu, F5, rošáda G6, dáme sem koně, o co se tady vlastně hraje v této pozici, o co se mám snažit, nedostat mat, jasně. Volný pěšec je volný pěšec, jo, tak půjdeme sem. Že ta dáma tam nestojí vůbec dobře, že ne? Můžu třeba sem, že jo. A jsem si myslel, že můžu. A on už zarošoval. Dáme takto a pokusím se já o velkou rošádu. No, tak to jsem se teďka právě pokusil. Jo, tak tu koncovku chci hrát, jo? Rozumím. Já nerozumím, proč tu koncovku chceš hrát. Já vůbec nechápu, proč takovou koncovku. Já jsem to koně mohl vzít, že? A to jsem asi měl, protože pak bych nepřišel o tu kvalitku. Ach, těžká partie. Snažím se najít pro toho jezdce nějaké dobré políčko. Ještě jsem ho nenašel. A teď už tuším, že jsem ho měl hledat pracněji. Já jsem ho totiž moc pracně nehledal, že? To políčko. Vezmu ho, no. Jo, třešně zrály. A tady zrály její kvalitky moje. Já tady nemám skoro co hrát. A to se proto, že jsem to hrál tak hloupě. Já jsem nechtěl poslední partii prohrát, jo. Ale asi mě nic jiného nezbyde, než tu partii prohrát. A zajímavá partie. Pozor, já mám dalšího pěšce. Tady nebezpečný. Ne, ten už není nebezpečný. Ta běžka je nebezpečná. Já se nikam schovám. Vyhrál to? Nevyhrál to. No, tak to jsem nevyhrál. Takže bych poslední partii prohrál, i když jsem doufal, že tu poslední vyhraju. Tak dáme si poslední, ale vidíte, že jsem 2400 blablabla udržel. A že se to docela nakonec podařilo. Ale začínám tušit, že padám do bahna, protože hraju zahájení, které nechci hrát. Vůbec se mi takové zahájení nelíbí. Dal jsem pěšce, on to viděl. A já jsem si říkal, že takový pěšec mě přeci nemůže vadit, že ne? A může? Za otevřenou hru? Za otevřené šance? Ne, můžu dát hodně věcí. Myslí tady pěšec, ví o tom ten bílý, nebo to neví? On to věděl. Myslí tady kůň, ví o tom? A on o tom taky věděl. A myslí tam dáma? To už neví, že ne? Půjdem D5, samozřejmě. A mě vysí dáma. Měnit. Když máte pěšce méně, tomu se říká odvaha, a nebo hloupost. A těžko říct. C4, musím otevřít věžku. A se mi taky nedaří. C5. Jasně. A tady kůň, a vy se tady pěšec. No, tam vysel pěšec hnedka. Pěkně to tam na mě hraje klučina. Já si to tady vezmu. A mám trošku lepší čas a poslední partie se přeci vyhrává, ne? Poslední partie se přeci neprohrává, Peťo. Ale vezmu to tady. A padnu toho střelce, ten tam stejně stojí jako šumák. Pak půjdu střelcem sem. Aha, jsem si říkal, že půjdu tam tím střelcem. To tam asi nepůjdu tam tím střelcem, že? No kam já půjdu tím střelcem teďka? Takového pěšce jsi mi chtěl vzít? Ne, on mi chtěl mat. Kde to tam bylo? Poslední dvě partie jsem prohrál, nemůžu se loučit prohranýma partiema, potřebuju se loučit vyhranýma partiema, takže poslední z posledních partií tohoto přenosu, tohoto videa. A pojďme na to. Ach jo, tolik jsem toho dneska prohrál. Zase IMko. IMko, no jo, no, tak to bude mít ze mě velkou radost, protože zase prohraje. IMko neví, že toto je špatný tah? No, ještě mám tady F4, no.
trošičku teorie, trošičku zábava, trošičku bodíky, protože tato pozice je pro něho špatná. Hele, něco vezmu. Vezmu to čím? Dčkem, Ečkem? Vezmu to takto. Já si ty tempa tady prostě dám, aby ten šach tady byl i pokrytý, nějaký dáma H4, G3 samozřejmě. No, vy si tady kůň, G3 jsem říkal, že dám. No, to jsem říkal, že jsem si to kryl. Jo, on to taky říkal, že? To jsme si říkali oba dva, nakonec, ne? Já mám plán. Já mu dám obě dvě věžky. To bude legrace. Tam dáma G7. Tam dáma G7 a se H6, a že si tu věžku tady vezmu. A budu ho zlobit. A když vezme tuto věžku, tak bude stát trošičku nebezpečně a počítá to. Takže to není úplná nesmysl, teda blbost. Jako dáma, věžka, střelec, mat. No, ale já to zahraju stejně, takže jsem něco neviděl nebo viděl? No, to jsem viděl já. Z dálky instinkt zabijáka řekl, že IMko to nezvládne. Tak toto mě začalo bavit. 7 bodíků, ale docela pěkná, chudák. Ale dobře, poslední partii se loučím, protože to byla výhra. Doufám, že minutovky na líčes nebyla žádná hlupovina, hloupost, a že to trošičku byla zábava. Chtěl jsem si to vyzkoušet, chtěl jsem si na to šáhnout a přál jsem si, abych nevypadal jako úplný ňouma šmudla, a dělal jsem, co jsem mohl. Občas to byla dřevařina, prostě bouchačka na vteřiny, já vím, to se nemusí líbit, na druhé straně je to zábava a mě to baví. Děkuji za to, že jste se dívali, děkuji za každý like, komentář, odběr a možná i příště si to zopakujeme, když pravděpodobně ne. Mějte se, čau.